jelikož jsme přišli dva páry, abychom vám ukázali různost krojů Hačovského zálesí v rozmezí 100 let, tak bych začala první dívčím krojem. Obě dvě máme, všechny tři máme na sobě dívčí kroj. Eliška má na sobě kroj z poloviny 18. století, kdy je oděná do přírodního materiálu konopí, len a výšivky v barvě slámy. A kdybych měla popsat ty součástky, už se ty názvy tady dneska slyšeli. Na sobě má leknici spojenou s vrchním dílem, s opléčkem. Pod ním má vyšívané rukávce příramkového střihu. Opléčko zdobí, o leknici zdobí fiertušek, který je ze dvou dílů spojený prostředku krajkou. Přesto jde opasovačka, vlastně krém, vínově vyšívaná stuha. U vás hlavy je velice zajímavý. Na hlavě má Eliška vínek a šatku. Neboli se tomu říkala, je znak svobodné dívky. Je to světle modrý pruh látky, který je uvázaný a zpevňuje účes. Přesto jde šatka, která je 1,5 metru dlouhá, je ze lnu, je složitě vyšívaná a lemovaná krajkou. Výšivky jsou tmavě hnědé, krémové a světle modré barvy. Účes je do jednoho lelíku, do copu. Kolenky a střívě, neboli botečky. Kdybychom měli postoupit o 100 let blíž k nám, do poloviny 19. století, tak jsme my dvě s dcerou oblečené, kdy svobodné dívky mladé chodily s prostou vlase, vlasy měly stočené, zapletené do lelíku, propletené pentlí, mohly si ozdobit hlavu věnečkem. Už nebyla spojený vrch a spodní část kroje v jeden celek, ale byla kordulka a zadní sukně, které byly už barvířsky barvené, různých druhů barvy, modré, zelené, růžové. Přes spodní sukni, která byla stále vpředu sešita, se zavazovala fiertušek s barvířským květovaným potiskem, přes něj stále opasovačka s mašlí dopředu. Jak vidíte, botičky máme stejné s Eliškou, jenom se změnily podkolenky, kdy z modré barvy se přešlo na krémovou vlněnou a byla tam vyšívaný rozmarínek, plétaný vzor. Počkáme na pana fotografa. Kdybych popsala naše krásné pány, poprosím dopředu. Kroje má na sobě Šimon, který má holinky, do nich má zastrčené konopné drle, třaslavice, které jsou ozdobeny modrou zástěrou, barvenou indikem, s ozdobnými třásněmi a pentlí. V pase je zpevněný zbojnickým opaskem, který používali muži na zálesí na práci, aby se zpevnili záda, ale byla to také drahá součástka, proto ji nosili i na slavnostní příležitosti. Košula opět přírámkového střihu, vyšitá krémovou tkaničkou a na sobě má modrý brunclek s jemnou zelenou výšivkou, která zdá, vůbec není vidět. Je to velice skromné zdobení. Ale to, co má Šimon na hlavě, to je unikát, ten ještě nikdo nezrekonstruoval, protože nebyly k tomu dostatečné podklady, nicméně soubor Leuja zapátral, zabádal s etnografii a zrekonstruovali jsme klobouk zvaný hroťák. Měl by být klobouk tvaru hrotku, do kterého se dojilo mléko. A klobouk je zdobený zelenou stuhou. Můžete si všimnout zezadu, mu tady trčí takové dvě šňůrky. A jak šla móda, tak se to všechno změnilo a ty dvě šňůrky začaly pánové o 100 let později nosit vpředu. Je to něco jak šiltovka dopředu, šiltovka dozadu. Tak a to, co má na sobě můj manžel, už jsou to opět holíky, které jsou zdobené třásněmi. Nohavice světle modrého sukna, cifrované černou nebo tmavě modrou stužkou. Župica, kabát, který si pořizovali muži buď ke svatbě, pokud ho neměli už dřív, když byli bohatší, tak ho měli za svobodná. A pod župicí se schovává už červeně, moderně obarvený brunclek, už bohatěji vyšívaný, modře, zeleně, žlutě, více zdobený knoflíčkami a pod ním je opět košula přírámkového střihu. Na hlavě, pozor, už není hroťák, ale brůsek. Moderní to klobouk tvaru brusného kamene. Děkujeme.